Feels like I'm standing on a timeless stream. Máš ráda lentilky? Tak takhle tedy ne. Jsou vaše komunikační schopnosti špatné? Reagujete pomalu? Nebo chcete být prostě okouzlující na prvním rande? Máme pro vás revoluční novinku. Náš okouzlující a nepřekonaný Loverboy. Ahoj Tome. Ahoj Jirko. Já jsem Jirka, ty jsi Tom. Tome, ty ještě určitě neznáš našeho diskrétního, neviditelného pomocníka při seznamování. To neznám. Asi se teď ptáš, jak to všechno funguje. Je to velmi jednoduché. Náš Loverboy 5000 se skládá ze sluchátka a se zabudovaného mikrofonu v přívěsku. To zní skvěle. Loverboy. Tak já to zkusím. Zkus to. Mikrofon Loverboy. Tak a teď můžeš vyrazit na rande. Loverboy 5000. Já budu na lince, zavoláš 112, 112, 112, 112 a já budu na lince a budu tam a budu ti radit. Jdeme na rande. Loverboy. A víte, co je na tom všem nejlepší? Nemusíte si ho kupovat. Stačí, když zavoláte ihned a můžete si ho vypůjčit. Speciálně pro vás jsme připravili slevu na tuhle výpůjčku. Tak volejte 666 006 066 006. Volej. Loverboy 5000.